Dobrou chuť. Čínská kuchyně. Rýžové nudle, bambus. Moštičky. Housenčičko. O, a co to tady modelujete? Taky vám něco vymodeluju. Co? Je jedno kouzelné slovo, co znám. Nechte mě. Dívej se. Hopla!
A kde je moje housenčička? Nalezenec. Míšo, podívej, co nám podstrčili. Co je? Oh, kdo pak je tu tak muzikální? Dej pozor, ať ho vysedíš pořádně. A ty se radši hned nevyklubávej. A já tam na otočku. A zpátky. Co pak takhle někdo vysedává? Vysedávat musíš v sedě. Hezky si sedíme. No, aspoň něco za trup. Tatínkem. A teď budeme obědvat. Dostaneme něco dobrého. Ne, děti tohle nejedí. Ne, děti tohle nechtějí. Cože, tohle to dětem? Mm-hmm.
Tak tohle mají určitě děti rády. Tata. Ano. Musíme tě ochladit. Táta. My se tady prochlazujeme. Míšo, podívej se, co nám ještě podstrčili. Ale, kde pak se schovávají všechny ty pohádky? Rozluštíme tu záhadu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Pohádku chci vidět hned. Kliknu na ten mikrofon. Máša a medvěd, kde pak jsou? Je to tak snadné. A teď ty zkus to.